sleduje píseň, kterou mám z mobilu nadepsanou jako Pibus, ale ona je to Pičus, já jsem to byl jsem to zmáčknout jednou ještě. Je zvláštní, že jsem byl, nebo jakoby do tohle místa byl, co jsem vám toto píseň, kde jsem chtěl věnovat jednomu dědovi, co mě dneska vzal stopem. Já bych nerad to svojí dnesní postupovací prožitky hrval do toho koncertu jako všude, ale to je jako konec mých spaní. Stopovacích prožitků. Dědovi věnujeme jinou píseň možná. Jo, ne, ale ono to jakoby dává smysl, jo? Když to vysvětlí. Tak já to vysvětlím. Nebo to, že prostě ve stopařské mytologii funguje takzvaný jako bludnej děda, což je týka, který vás vezme a vypadá, působí hrozně sebejistě a znale a pak vás vysadí na úplně zkurvený městě. Já bych se vrátil, aby to nastopal. To se mi stalo a porušil jsem prostě sebou ustanovený první pravidlo stoparství a těžko nenadávat na lidi, kteří vás vezmou. Říkal si, že už bylo pak těch 6 a říkal jsem si, jsem píčus, prostě nedojedu a ten dědek mě tady vysadil. Prostě. A přitom jako kořen té chyby bylo u mě, že jsem jako začal, nebo jako, že jsem sem jel stopem, že jo, ale teď dělat to nemyslel špatně, ale... Třeba byl prostě jenom špatný den. Okej. Jo, a tím jsem, tam jsou pičus a jsou o věcech, co jsou pičus. A můj jako příspěvek dnešní jako aktualizace téhle písně je, že odpustím věcí si třeba myslím, že jsou pičus a oni jsou prýma jako ten děda. To stará píseň.